1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aus! Eine keinen unterspringen, kann dies brennen, kann dies blenden, wie viel zu Unternacht, die sei das Kind vermacht. Mir sollen die Kinder, mir kommt die Sonne. Já takovouhle poutnou kolech nechci a nevím taky, proč bych jí měl chtít. Všichni cestujou, jezdí vlaky, jenom já po svých pěšky musím jít. Každý má svůj vlastní bourák, jenom já s roztrhanou kapsou chodím dál. To byla tvoje vlastní tahle, že? No. A teď nějakou známou takovou písničku třeba, co všichni známe. Česky? No, třeba, nebo anglicky, to je jedno. Já ač mám spánek bezesný, dnes nevím kudy kam. Trápí mě sen ošidný a trápí mě král sám. Řekl, lásko má, já stůňu, svoji pýchu já jen hrál. Kvůli vám se vzdávám trůnu, klenotů i katedrál.